paní učitelko, podali jste fantastický výkon. Jak si co vás k tomu motivovalo? Já ráda běhám a jsem na sportovní škole, učím, tak jsem si to chtěla taky vyzkoušet a zapojit se do toho. No, zapojila jste se krásně, určitě velká podpora i od děvčat, že s váma běhali děti. To bylo domluvený nebo jste přidali spontánně? Bylo to super. Takže já bych přivítal ještě mezi námi pana místostarostu Pašila. Fredo, my jsme jako víme všichni tady o tobě, že jsi sportovec tělem i duší. Takže vlastně mě ani nepřekvapuje, že jsi nás v této akci podpořil. Nicméně, zkus nám říct svý pocity a proč jsi vlastně dneska za náma přijel. No tak chtěl jsem podpořit dobrou věc, aby pozkoušet, jestli to ještě oběhnu, těch 250 metrů, nakonec to podařilo několikrát, takže dobrý, zvedl jsem si sebevědomí malinko. Pan místostarosta je hrozně takový jako skromnej, protože několikrát a do minuty, takže běžel velmi dobře. Já si myslím, že jsem měl co dělat, abych se ho držel. My jsme samozřejmě rádi. Myslíš, že takováhle akce se může projevit i na nějakým veřejným mínění, že by to třeba spojilo ty lidi a že by se taková ta společná práce mohla dařit i v následujících letech? Určitě, tak vždycky je dobré, když taková akce, kde se sejde víc lidí a kteří se neznají a dají se dohromady mnoha přátelství a vůbec tak za dobrou věc se spojí, tak těch dobrých věcí je tolik, že bychom se mohli spojovat každý den, že jo? Já poděkuju ještě jednou za tvůj skvělý výkon a za podporu a budeme se těšit na další ročníky. Děkuju moc, mějte se hezky, děkujeme.